Jus, zdravím vás. A dneska mám pro vás zajímavý test. Máte rádi testy? Tak to jsem rád. Jsem Luděk Doubrava, jsem expert na formování těla a na výživu. A testy máte rádi, takže tušku a papír. Já chvíli počkám. Raz, dva, tři. Sedíte? Tak ne, tak si sedněte. Taky sedím. A otázka zní. Luděk Doubrava, test národa. Co je zdravější? Jablko nebo kobliha? Kobliha a nebo jablko? Jablko versus kobliha. Opakuji, co je zdravější? No, já vím, je to strašně těžký. Chápu. Tak. Máte napsáno, ne? Tak si napište, já chvíli počkám. Odložit tušky, ještě vy tam odložte tu tušku, jo. A takže co je zdravější? Takže držte se opěradel, protože možná asi budete koukat, ale zdravější je to jabko. Věřím tomu, že všichni jsme to uhádli, všichni jsme to napsali správně. Jasně, zdravější je jabko, ale mám pro vás druhou otázku. Proč, když je to jabko zdravější, proč všichni nebo většina lidí baští tohle? Mě by to samotného zajímalo, já mám na to svůj názor a rád bych slyšel na to ten váš názor. Proč, když všichni víme, že tohle je to zdraví, tak většina lidí baští tohle. Takže teď tady pod to video na YouTube napište mi tam váš do komentáře váš názor. To vaše proč? Proč si myslíte, že to tak je? Napište mi to i nebo na rovnou na Facebook. Brava dělá nová těla. Takže do komentáře, proč si myslíte, že lidi, i když ví, že tohle je zdravější, kupujou tohle a cpou si to do hlavy. A nebo rovnou i na moji osobní stránku Luděk Doubrava. Budu se těšit tady na ty komentáře, myslím, že to bude hodně zajímavý, že to bude zajímat i vás. A hlavně v tom příštím videu vám já řeknu to moje proč. Proč to tak je a můžeme to všechno porovnat. Takže test národa, jablko versus kobliha. Těším se vaše komentáře, Luděk Doubrava a džus příště. Čau.